Tak s Milanem jsme se potkali jak jinak u sportu. Já jsem ho poprvé začal vnímat, když jsem ho potkal jako fotbalového rozhodčího a já jsem tenkrát byl ještě aktivní hráč, tak se známe vlastně z té doby a prakticky nás provází stále sport, že? Když se potkáme na fotbalových utkáních nebo na házené nebo takhle. A je takový, taky si myslím, že veliký sportovec a zapálený do sportu a znám ho potom také jako funkcionáře i fotbalového klubu, takže tam jsem se s ním setkal, když vlastně měl určitou vizi, kam dál ten fotbalový klub posunout, měl hodně nápadů, dobrých, některé z nich se nepodařily, ale myslím si, že šel dobrou cestou tady v tomhle. Tak myslím si, že má velký vztah k rodině, což jsem několikrát mohl pozorovat a je takový cílevědomý, co si zamane, to bych chtěl dokončit ve 100% dokonce.